Jejich úspěchy i neúspěchy v bojových operacích zůstanou i po letošní misi v materiálech s nápisem tajné, stejně jako jejich jména a obličeje. Utajení podléhal samotný odlet těchto vojáků a doteď nechce ministerstvo obrany ani prozradit, kde přesně budou nasazeni. Hej, jdeme za nima, musíme vystřílet. Nechceme říkat přesně to místo a taky konec konců se to ještě může nějakým způsobem vyvíjet, ale určitě to bude na východě Afghánistánu. Právě ministr obrany a šéf tajné služby, který ze speciální jednotky vzešel, se přišli s vojáky tajně rozloučit, popřát štěstí a připomenout jim jejich heslo. Dokud dýchám, doufám. Prý to budou potřebovat. Jak jich, tak východ Afghánistánu jsou, řekl bych, patří mezi nejrizikovější oblasti v dnešní době. A tak bude možná jejich úkol ještě těžší než v předchozích misích. Už se totiž nebudou moct spoléhat jen sami na sebe. Nový trend předávat zkušenosti a tedy odpovědnost do rukou Afgánců se totiž týká i speciální jednotky. Naším úkolem bude speciální operace zejména s afgánskou policií a afgánskými speciálními silami, které my si sami vycvičíme. Zhruba 100 příslušníků speciálních sil by měli jejich kolegové vystřídat za půl roku. Za rok by měla být celá jednotka zpátky v České republice. Pavel Šuba, Televize Nova.